Tak. Jo, počkejte, já se tady musím dát jen Roblox. Tak, už jsem na Robloxu a teďka tak si neudělám srandu. Jdu si to zahrát, počkejte. Jo, jako teďka nic nedělám, jo. To je přesto, protože, jo. Kdo to umí na telefonu? Tak to taky je to pravda, no. Teďka tak, jak můžete slyšet? Tak, slyšíte to? Jo, teďka tak se jdu napojit na... Ne, počkejte. Počkejte. Já si musím dát jen ten Roblox Klein. Cat. Tak jo. Jirik, tak. Takhle se jmenuju já na tom. Počkejte. Já jsem to slavil. Jo, teďka za chvilku budem. Nevím. Už mám 200, kámo. 200. No, co dáme na smartphone, když to odděláme přes... Tak. Unfollow. Yes, sorry, je mi to líto. Pokud se na to díváš, Milko, podaržitko, co se na Robloxu, je mi tě opravdu líto. No, teďka tak si konečně dáme granulku. Yes? Yes, tak. Teďka jsem poslední. Počkejte, já se jdu jen napojit na mě, jo? Jsem Rockstar Foxy. Jo, tohle jsem napsal. Teďka tak si jdu odpojit, počkejte. Nebo počkejte, já tu budu hrát s granulkou 13. Prostě jak to bude tak. OK, no. Granulka 13. Nemá, co je to? Jo. Tak. Já vím, kde jsou. Krátom. Jo, zahraju si ho zítra. Jako, slíbil jsem vám to dneska. Ano, okay, tak zahrajem si to. Jsem oceněn. Já vím, kde jsou Withers, jo. Jo, už to vím. Já teďka nebudu hrát přes ten. Jo, snavko. Takový to je. Ale nechci vás nějak děsit, jo. Já si dneska tak dám, pokud už se mi to zruší tohleto, tak zítra uděláme třetí pár, nebo spíš jen já. Brácha nerad hraje. A brácha teďka hraje to. Můj brácha teďka Arnoštek, jo.